Ahoj děti. Na třetí straně budeme pokračovat druhým cvičením. Opět si ho prohlížím. Vidím příklady na opakované přičítání čísla dvě a tady něco násobení, tak se na to připravíme. Tak kolikrát je tady ta dvojka přičtená. Hmm. Kolikrát, jaký příklad to bude? Pětkrát dvě. A kdo jste to i vypočítal? Kolik to je? 5x2 můžete si pomoci řadou. 2, 4, 6, 8 a po páté 10. 5x2 rovná se 10. Jedeme dál. Výběr. 4x2 rovná se 8. Pozor, abyste se nepřepočítali, kolikrát je ta dvojka tady přičtená. 7 nebo 8? 8, dobře. 8 x 2 rovná se? Mhm, slyším 16. Tak ještě jeden příklad. No tak to je jednoduché. 2 x 2 rovná se 4. No a tohle je super jednoduché. 1 x 2 rovná se 2. Tak já si myslím, že to by jako příprava stačilo. Nyní přerušte video, celé cvičení vyřešte samostatně, no a potom samozřejmě, že porovnáme řešení. Děkuji. Vy jste si ale nejdříve přečetli zadání. Já jsem to neříkal, ale vy jste to udělali. Příklady napiš jako násobení a vypočítej. Tak jak jste to napsali? První sloupeček. 2 x 2 rovná se 4. 4 x 2 se 8. 5 x 2 se 10. Druhý sloupeček. Jú, tady toho je. Takže jich je 8. Takže 8 x 2 se 16. 6 x 2 se 12. A 10x2 rovná se 20. Máte to také tak? Výborně, zlepšujete se v násobilce 2.